Biotechnologie. Obor, který je jednou z nejrychleji a nejdynamičtěji rostoucích oblastí na poli výzkumu, vývoje i podnikání. Obor, který spojuje kvašení piva, Gregora Mendela, kompost a genetické inženýrství. Jak? Jednoduše. Jako biotechnologie se totiž rozumí jakákoliv technologie, která využívá biologické prvky či živé organismy k výrobě či úpravě jiných produktů. Třeba i člověka. Biotechnologie jsou spojené s komplexními etickými i právními otázkami. Nezašli bychom příliš daleko, když se budeme snažit geneticky vylepšit sami sebe? Není lepší nechat něco náhodě. Těch vrozených vsuvek snad už bylo a až, až. Jak bude nakládáno s obrovským množstvím soukromých biologických dat? Jaké budou nežádoucí dopady genetických úprav? Pojďme na chvíli odhlédnout od těchto úskalí a podívat se naopak na možnosti, které nám biotechnologie otvírají. Chtěli jste někdy mít nějakou superschopnost? Třeba umět číst myšlenky nebo nemuset spát? Biotechnologie se mimo jiné zaměřují i na vylepšování lidí, takzvanou lidskou augmentaci. Prostřednictvím léků či genetických modifikací by mohly vylepšit činnost mozku a nervového systému, potenciálně zvýšit pozornost, zrychlit náš reakční čas, posílit vytrvalost a duševní odolnost, či snížit stres. Může se jednat o pouhé zlepšení senzorického vnímání, například vylepšení zraku nebo sluchu pro efektivnější komunikaci vojáků, nebo dokonce o přímé napojení na mozek a nervový systém zajišťující obousměrný přenos dat mezi vojákem a velitelstvím. Verbální komunikace by mohla být nahrazena telepatií podporovanou počítačem a fyzická akce by mohla být nahrazena vzdálenými roboty nebo drony řízenými myslí člověka. Z biotechnologií, které využíváme již dnes, stojí za zmínku exoskeletony, robotické obleky, které mohou zlepšit sílu a vytrvalost vojáků a zároveň snížit riziko zranění při zvedání těžkých břemen nebo pohybu v nebezpečném prostředí. Běžné jsou také biosenzory, zařízení, která měří biologické nebo biochemické procesy v těle. Lze je zabudovat například do chytrého oblečení, kde mohou sledovat a měřit, co se v tělech vojáků děje. Přestože zní laserové vidění, supersmysly či samoopravování lidského těla prozatím jako sci-fi a jsou realitou spíše filmových pláten, v budoucnu by mohly být stejně běžné jako léky a kloubní náhrady.